Zpívajte, zpívajte, zpívajte. A co tady děláte v té Praze? Co tady děláte? Vy jste zpívali? Na wellness. Na wellness, jak dospadnete. Ano, a to bylo kde? Kde jste byli? Na Valis. To já to vím a to jen zkoušám, abych to tady mohl vést do toho. Do toho. Tak zaspívajte něco. Tak dajte nějaký krátký vstup. Tady na ulici. Tady na ulici. Tady budeme vybrat potom drobné. Tady budeme vybrat drobné potom od těch lidí. Jak budeme Šojíško čísi, velice pěkný si, a já bych tě chcela, barajku drobný si, a já bych tě chcela, barajku drobný si. Šohaj hledačina, smutnýma očima, a já bych pro něho Dunaj preskočila. A já bych pro něho Dunaj preskočila. Ua, ua. Dunaj, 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 aj to šíre more. Pro tebe, Šohajku, potěšení moje. Pro tebe, Šohajku, potěšení moje. Tož vám děkuju. Tož vám děkuju, děvčata. Šku pokali. To jsou zvědaví, co budete mět. Já nemám nic. Pokališku, pokališku. Pokališku dáme, tak si zaspíváme, pokališku, pokališku. Tak, to... Tak děkuju, děvčata, děkuju, děkuju, děkuju. Tak. No a kam teďka už jedete? Teďka už půjdete domů? A je zítra, tak zítra vás natočím na kameru. Zítra. Dneska to... Ale ke svatému míru jdeme na mšu. A to je v kolik hodin? V kolik? V kolik? Není 17:30. 17:30 je to zážená. 17:30 ve svatém mítu budeme. Jo. Budeme zpívat. No, tak se tam jdu podívat. A jak jste dojeli? A jak jste dojeli? A jak jste dojeli autobusem? Aha. Tak dobré, tak děkuju. Ano. Zítra se uvidíme. Děkuju. A i tady se uvidíme. Aj.